Die kolem Bulhar je vyhlášeným a vyhledávaným rybářským revírem. Sjíždějí se sem rybáři ze všech koutů České republiky, a to jak během celé sezóny, tak na závody, které pořádá Moravský rybářský svaz Rakvice a místní skupina Bulhary. Ty jsou určené pro dospělé i pro děti. Kdo se dnešního závodu může zúčastnit? Jsou nějaké podmínky? Jsou podmínky, je to podmíněno platnou povolenkou. Jo? Bez platné povolenky bohužel na závodech nemůže chytat. Jo? Zaplatí si startovné a musí samozřejmě napsat příchod, chytá se dle rybářského řádu. Jo? Každý to musí brát tak, jak to je, prostě to není náš výmysl a prostě je to tak, jak to je a je to pro všechny stejné. První cena je nejdelší kapr, který už se pak dál nehodnotí. Pak je další cena, je součet bodů, to znamená, že se měří kaprovité ryby, kapr amur, a hodnotí se podle délky, čili co centimetr to bod. A ostatní ryba jako ne, mimo kapru, tak ta je co ryba to bod. A jakým způsobem třeba máte zajištěno, že něco chytnou? Je tady dostatek ryb, nebo se nějak navážíte? Už letos již to byla dvakrát nasadávaná, jo, takže ten revír je podstatně dobře zarybněný. Jo, a poslední násada se sem dávala ve čtvrtek. Jo, a tady, když se ta násada dá 4 metráky, 5 metráků, tak je to vždycky poznat. Samozřejmě se tady ryba i vytře, takže je tady původní ryba, takže zarybněné ten revír máme jako celkem dobře. Letos bylo 3. májové sobotní ráno věnováno závodům dospělých rybářů, a to nedělní pak těm dětským. U dětí měříme každou chycenou rybu. Jo? Tam je každá ryba, co centimetr to bod, vyhrává největší počet dosažených bodů, zvláštní cenu dostane ten, kdo chytí největšího kapra. Jo? Takže u dětí je to trošku inačí, děti musíme trošku tak nějak, aby jsme je navnadili, aby chytali i ty malé rybičky. A je dostatek dětských rybářů, je to o to velký zájem mezi dětmi? No, největší boom byl zhruba před 15 lety, kdy jsme třeba v naší skupině měli 30 dětí. Bohužel dnes už ty rodiče mají radši, když ty děti asi sedí u toho počítače, pohybuje se to kolem 5 dětí, zhruba 5 až 8 dětí, že máme. Takže bohužel ten úbytek je tak, jak je ve fotbale všude úbytek, tak ten úbytek je všude stejný. A jsou to vesměs třeba děti rybářů, nebo to mají zájem sami od sebe? Většinou jsou to děti rybářů, nebo dědeček je rybář, že to dítě tak nějak k tomu vede. Moravský rybářský svaz Rakvice vznikl v 90. letech rozdělením organizace v Podivíně na menší části. Jako člen výboru jsem pracoval vlastně 36 let, člen hlavního výboru. Mimo jiné teda jsem dělal, zastával funkci hlavního jednatele organizace jedno volební období a tady ve skupině Bulharek jsem vlastně dělal jednatele asi 15 let. Vlastně výdej povolenek, všechno jsem prováděl. Jinak rybařím teda, dá se říct, od té doby, co jsem se naučil chodit. Jak jsme skončili prostě, vlastně jak jsem skončil pracovní činnost, že jsem šel do důchodu, tak jsem skončil v organizaci jako funkcionář. Já jsem dál už nemínil být. Ať musí i mladší pracovat. I když pořadatelé v posledních letech zaznamenali mezi závodníky nižší účast, stále dost těch, kteří se soutěže v Bulharech účastní pravidelně každý rok. Baví mě to a uvidíme, jak to bude. No. A já se zeptám, a tady ten bulharský revír je poměrně vyhlášený, kde třeba ještě rád rybaříte? Tak určitě tady a ještě se účastním třeba v Podivíně, v Rakvicách, v Zajčí. Tak různé, jde se dá, no. Jak se vám dneska na závodech daří? Já doufám, že dobře. Mám zatím 5 ryb a doufám, že to bude lepší. Účastníte se jich pravidelně každý rok? Každý rok se účastním. Pokud to je, pokud je čas, tak jo. A vy jste tady místní? Skoro, pocházím s tadyma, ale jsem tady o dědinu vedle. Kdo vás k rybaření přivedl, nebo jaký je váš příběh s rybařením? Můj otec. Sedí tady na kraji, takže můj otec mě k tomu přivedl. Jak dlouho už rybaříte a kdo vás k tomu přivedl? Od 83. roku. No a rybaři jsme jako malý klukaj, dříve, že? A tak, že taková touha, odpočínek hlavně, tady si užije pěkně v přírodě krásné. Od 12 let rybaří také Antonín Kresničer. Tehdy vstoupil do rybářského kroužku a věnuje se tomu dodnes. Závodu se zúčastnil společně se svým synem a vnukem.
Antonín Kresničer nejen rybaří, ale je také rybářskou stráží. Jde především o ochranu před pytlačícími rybáři, nerybáři a tak dále. To znamená, že jste povinováni státem, abyste chodili pravidelně kolem vody, kontrolovali chytající rybáře, to znamená, zda mají v pořádku povolenku, zda mají rybářský lístek, zda mají zaplacené členství a zda chytají podle rybářského řádu, to znamená, že musí věnovat pozornost tomu, že musí řádně ošetřit rybu, pokud vytáhnou kapra nebo ostatní rybu, to znamená veškerou rybu, a musí dodržovat i míry té ryby. Vy tady dneska závodíte, sedíte tady vedle svého syna, vedle svého vnuka, znamená to, že u vás je rybaření taková rodinná záležitost? Je to velmi rodinná záležitost, já si myslím, že to zdědili po mně a jsou šťastný, protože syn, ten se dal na rybaření také taktéž už mládí, chodil do rybářského kroužku a no a vnuk, ten ani nemluvím, ten se na to těšil a ten úplně v tom žije. To znamená, že jsme takový rodinný klan. Celkový počet dosažených bodů 446, pan Jaroslav Slezák.